Dobrý den, ahoj, zdravím vás u 7. dílu seriálu Vyrob si cajk, který je tentokrát přímo z dílny. Dneska vám chci ukázat takovýhle zvedák nebo podstavec pod hoblici, který jsem si vyrobil, abych měl tu hoblici vejš, což se hodí na některé práce. Například, když vyřezávám nějaký relief do plochy, tak to je přesně ta vejška, kterou potřebuju, abych se u té práce nehrbil. Když vím, že tu práci budu dělat několik hodin, tak se vyplatí určitě věnovat pár minut tomu, abych pomocí těch podstavců si tu hoblici zvednul. Záda to určitě oceněj. Tak, takhle je na tom ta hoblice posazená. Na každé straně jsou ty podstavce jinak dlouhý, protože i ty nohy, ty hoblice jsou jinak dlouhý. Mám to tam přidělaný pomocí dvou vraťáků. Na škole jsme to měli přitažený pomocí klasických truhlářských stužidel. Bál jsem se toho, že to nebude držet, ale nikdy to nikomu nespadlo, takže je to taky možnost. Možná trošku rychlejší, ale já nemám stužidel na zbyt, tak jsem to vyřešil takhle. Takže pokud máte hoblici a často na ní děláte, určitě doporučuji si tohle vyrobit. Co se týče výkresů, nedělal jsem, zase to je výrobek, který si musíte trošičku upravit podle hoblice a hlavně podle vaší vejšky. Jen řeknu pro představu, já jsem si tady ty svoje podstavce dělal asi 14 cm vysoký. Toť vše, užijte si okénko z výroby a u dalšího videa se budu těšit. Na shledanou a čus.